Jen na 15 koncertů přijela z Kanady, kde žije s hokejistou Tomášem Plekancem, do České republiky zpěvačka Lucie Vondráčková. Prvním zastavením turné s názvem Kousek štěstí byla Strážnice. Vždycky to musí někde začínat, jo? Takže Strážnice to bylo tak jako na půl cesty a bylo to příjemný, přišlo hodně lidí. Lucii Vondráčkovou doprovázel její otec Jiří Vondráček s kapelou Vokobere. Koncert tak byl víc akustický a zaznělo na něm i několik skladeb ve stylu country nebo starších nahrávek. S Luckou hraju poprvé vůbec. My jsme spolu nikdy nevystupovali. Já si myslím, že je to velký štěstí, když si člověk vlastně zamiluje muziku, a jeho děti taky, můj syn taky miluje muziku a taky krásný, když si potom můžeme zaspívat spolu a je to hrozně hezký pocit. Návštěvníci se ale samozřejmě dočkali především největších hitů zpěvačky, zvlášť v závěrečném mixu, který si s kapelou připravila jako přídavek. Lucie Vondráčková si zaspívala a zatančila i s lidmi z publika a po koncertě snad každému návštěvníkovi věnovala autogram a se všemi se trpělivě vyfotila. A to navzdory tomu, že v zákulisí už na ní čekal její roční syn Adam. No, je to peklo, protože je mu rok a ještě stále je na mě plně závislý, takže teď už za ním spěchám. Turné po českých zemích bude pokračovat do 9. září, kdy ho zakončí dvě vystoupení v Praze. Do Strážnice si na Pop Music můžete zajít v říjnu. 7. vystupuje v Domě kultury skupina Slza a 26. Věra Špinarová.